Dneska lidi je to tady, konečně se vydám do Disneylandu v Minecraftu. Pro mě to bude taková hrozná nostalgie, protože my jsme s Makinou byli před necelýma 5 lety v Disneylandu v Paříži. A ty kráso, já se to vzpomínám jako sviň, mě se to strašně líbilo a dneska se vydáme do Disneylandu, který vypadá úplně stejně. Můžete si všimnout, máme tady úplně totálně obří mapu, ve který máme spoustu různých atrakcí. A většina z nich je prostě dělaná právě podle toho, aby to vypadalo přesně jako v Disneylandu. Takže já jsem na to fakt reálně zvědavej, jak to bude zpracovaný. Už jenom podle videa to vypadalo fakt luxusně, já jsem na to strašně zvědavej. Pojďme se o toho vrhnout. Pokud vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. A pokud tady bude pořádný ranec lajků, tak hodím další pokračování, protože věřím tomu, že dneska nestihneme kompletně všechny atrakce. Začneme samozřejmě tím, že tady máme samozřejmě na začátek nějaký info. Wow, to je hustý. Počkej, to se mi takhle zobrazí znova. Oh, nice. Počkej, creator mode off? Jo, jasně, takže já si teda dávám jakože creator mode on, protože tady prej vede nějaká copyrightovaná hudba, tak aby jsme kdyby náhodou tady neměli copyrightovanou hudbu. No, ale pojďme se od toho vrhnout. Musíme samozřejmě projít tady tou lokací, tady těma nějakýma dveřmama. A wow, tak to hustý. To je takový ten začátek, kde vy vlastně máte právě nějakou tu, nějaký to náměstí, kde máte různý jako nějaký týpky, který se právě převlíkají za ty různý nějaký jakoby jiný no, stvoření a takhle. To je zrovna zvonilka, který může dát zrovna tady tuhle tu knížku a ona se mi do toho může podepsat. To je nice. A vlastně získáme jakoby její podpis a máme jeden z 28 podpisů z té mapy, nebo z té celé jakoby lokace, tak to je hustý. By the way, tady si můžeme i kupovat i věci, právě aby jsme třeba mohli nějak jako mít na sobě nějaký jakoby blbůstky a takhle, ale teda nevím v tu chvíli teda kde, jestli to bude tady, u tý ženský, jo, oh, nice, plyšák a kámo dokonce i na sebe nějaký jako věci, počkej, Minnie Mouse, Black Shirt, Sorcerer's Backpack, oh, tak to chci kámo. To chci, můžu dokonce mít nějaký hetky, jasně, tak se dáme tohleto a tohleto. Schválně, když dám pravý tlačítko a pravý tlačítko. Jaj, tak to je nice, kámo, tak to je topovka. To vypadá velmi dobře, to se mi hodně líbí. Takže máme teda, jsme krásně vystrojený a můžeme se o to vrhnout. Jdem instantně na naši nějakou první atrakci, když tamhle v dálce si můžete všimnout, už se nám tady začíná krásně vyobrazovat tenhle ten krásný Popelčin hrad, který je krásně ikonou vlastně Disneyho a vždycky v každém Disneylandu vlastně máte tenhle ten hrad a je to tam úplně luxusní, vypadá to velmi, velmi dobře. Již neříkej mi to, ale Mickey Mouse, kámo, Mickey Mouse, pojď sem, Mickey Mouse, tady dělej, na, tady máš na podpis, na, dělej, dej mi podpis, kámo, ukaž to, já jsem teda koukal, jestli mi to tam fakt jako podepisuje, ukaž, Mickey Mouse, yes! A dokonce jsem tady viděl i Minnie, takže rovnou teda bychom mohli zajít i k Minnie, aby se nám krásně podepsala a to je vyřešený. A jako docela by mě zajímalo, jestli si dokážeme získat vlastně všechny tyhle ty podpisy. Musím mít teda 28 lidí, jo, tady nějak sehnal, ale to bude ještě zajímavý. Hele, pojďme se vrhnout tady do Tomorrowlandu, což je vlastně lokace právě v Disneylandu, taková jedna z, jako, z těch větších, kde máte jakoby dělaný atrakce přímo jako udělaný, jakože takový jako technický, sci-fi. Vím, že když jsme byli v Disneylandu, tak tam byla atrakce ze Star Wars, což se mně strašně líbilo. A wow, co vy to tady děláte? Kámo, tady máme teda, no, já mu říkám teda jako Kuliočko, ale máme tady Mikea Wazowskiho a tady máme toho, jak moc se jmenuje sakra, Scully? Myslím si, že jo, že jo, že jo, jo, ne, Sully, ne Sully, Sully a ne Scully. Ok, počkej, a funguje tady tohoto, ty dveře? Nefunguje to, to je škoda, kdyby to kámo fungovalo, počkej, už to nefunguje to, to je škoda. Hej, to by bylo super, kdyby to bylo dělané jako atrakce. No dobré, pojďme teda se vrhnout dál, vypadá to, že teda máme tady jasně nejspíš nějakou první atrakci a já jsem se teda viděl, my jsme teda jako nacházíme tady a tady máme teda nějaký jako lokace, co můžeme teda kde a jak co dělat, jo. Tamhle máme zrovna teda baze raketáka a vím, že s bazem raketákem je tady zrovna atrakce, která byla i vlastně v Disneylandu, jo. Což se mi strašně líbilo. A já jsem strašně reálně zvědavý, jak to bude vypadat právě tady v této Minecraft podobě. Pojďme se to vrhnout. Máme tady tohle, tohleto. Jmenuje se to Buzz Lightyear Space Ranger Spin. Je to v podstatě to, že vlastně dostaneme do ruky pistoli a tou pistolí my můžeme vlastně střílet na nějaký určitý jakoby věci, jo. Teď koukám, počkej, interact with the cast member, jasně, já jsem teda s ním takhle teda jako interagovat a co se stane? Jako jestli možná jakoby rovnou mě to do toho jako přehodí nebo... Hele, už to jede, už to jede!
Kámo, oh nice, počkej, já už mám blaster. Přímo před náma vidíme vlastně i skóre, který vlastně, čím víc věcí hitneme, tak tím větší máme skóre, jo. A ká teda, osmě se já přiznám, že vůbec teda nevím, do čeho mám teda střílet. Mám dá, teda se to tady teda jako neukazuje vůbec, ale teda myslím, že za chviličku se to asi ukáže. Kámo, ale tamhle už to začíná být, už to začíná být. Hej, to vypadá hustě, to je fakt jak v Disneylandu, kámo. To je tak skvělý, to je tak skvělý, kámo, to je skvělý. Teďko by tady zároveň byla i hudba, jo, jakoby přímo k této hře. Ale tam tyhle ty věci máme sestřelovat, jo, by the way, ty terče. Takže když tak ty terče můžeme takhle krásně sestřelovat, nice. Toto jak se to hejbe, tak to evidentně asi dává více bodů, takže pojďme tady ho to trefovat, aby mi to dává více bodů. Oh nice, kámo, nice. Je škoda, že tady teda nemáme tu hudbu, protože ta hudba jakoby, jak je to copyrightovaný, tak je to škoda. Je to fakt škoda, že to prostě nemůžeme tady mít i s tou hudbou. Ta hudba, co si tak pamatuju, tak to vypadalo prostě skvěle s tou hudbou, prostě chápem se. By the way, už mám 62 tisíc, což je mega, mega hustý, wow. Jak je to zpracovaný, kámo, to je prostě úplně totálně jak v tom Disneylandu. Sakra, chci do Disneylandu znova, lidi. Já tam chci znova. Lidi, napište mi když tak do komentářů, jestli jste někdy v životě byli v Disneylandu, protože to by mě fakt zajímalo. A jako, prostě věřím tomu, že prostě i pro vás ta mapa, jako určitě i takový to osvěžení, že takový to, kámo, já tam chci znova. Já tam chci znova prostě, kdo by tam nechtěl. Šup, trefuj se. Já se neumím trefovat. Já jsem hrozná lama. To je šílený, kámo, dělej, trefuj se. Nebo já, mně přijde jako kdybych normálně neměl má na ty nějaký jakoby i ty střely. Oh, 5000 pěkně, jasně, stovák, díky. Puh, 50 litrů, tak to trefíme víckrát, kámo, to trefí víckrát. Dělej, dej mi ty body, kámo, 200 tisíc už mám, pěkně. Tak to bych třeba vůbec nečekal, ještě jednou to trefím, ať to mám. Ne, už to netrefím, už se tam netrefím. Oh, pozor, tady máme teda další lokaci, kde máme tyhle ty body. Jestli tisícovka, tamhle. Většinou to taky bylo i o tom, že když jste vlastně něco trefili, tak vlastně ono to právě začalo jako něco dělat. Vidíte, jestli můžete všimnout, že když něco trefíte, tak ono to aspoň takhle spadne. Což je na jednu stranu docela hustý, jak je to udělaný. Ty kráso, nikdy bych nečekal, že něco takového v Minecraftu, kámo, bude. 50 tisíc dalších, dej mi to tam, kámo. 50 litrů, dělej, natáhni to. Ne, já už nemám zase body, nebo já nevím. Mně přijde, že se to zase nenačítá, nebo já nevím. Zvláštní je to, tam se to točí, kámo, to se točí, dělej, oh, 5000 bodů, pěkně, trf se, díky, a myslím si, že asi jsme na konci, emergency, escape hatch, jasně, já myslím, že jsme fakt na konci, asi, jakoby, už tady dál nic nebude, získali jsme 392 tisíc, myslím si, že nikdy v životě jsem tolikhle nenazbíral v této hře, a to si pamatuju, že jsme tady v této hře byli snad jednou nebo dvakrát, myslím si, že možná dvakrát jsme tam byli, ale těžko říct. Teda musím si přiznat, to je taky hustý efekt. Wow, to bylo velmi dobře. To by mě hodně zajímalo, jak to sakra jako udělali, že jako takhle v podstatě jako cestujete vesmírem. Wow, počkej, třeba mám trefit, nebo... Ne, to... jo, trefil jsem ho. Dělej, tref ho. Jo, hele, můžete ho trefit, to je hustý. Dělej, tref ho ještě. Ne? Já nevím, jestli to funguje nebo ne. Ha, nikam se dostáváme. Počkej, to je hustý. Wow. Wow, tady zrovna bas raketák. Jakože jak bojuje proti těm mimozemšťanům, tak to je mega nice. Ty kráso, 50 litrů, pojď. Dělej, dej mi těch 50 litrů. Pořádně. Pořádně, potřebuji milion bodů, 600 tisíc už máme. Dělej, natáhni to, no už nemám zase body. Dělej, nebo body, už nemám zase náboje. Nemám náboje. Ještě dalších 50. Dobrý. Dávám to jak svin. Skvělý, tak Bazu teda chytil tohohle z toho, jak moc se jmenuje sakra. Nevím, jak moc se jmenuje, já vím, že to je jeho táta, že jo. Nicméně teda Baz raketák to krásně udělal a jo. Vidíte sami, že vlastně teď si můžeme kouknout na ty naše skóre. Mám 790 tisíc. Kdybych měl přes milion, tak jsem galaktická hrdina. Což bohužel v tuto chvíli teda bohužel nejsem. Takže vylezem ven, ještě mi to teda nechce pustit. On už asi možná potom portne. A, přesně tak. Dobré, tak to bylo fakt jako parádní a strašně mi to dávalo nostalgii na to, jak jsem byl právě v Disneylandu, což bylo mega hustý. Pojďme si samozřejmě vzít i další takhle autograf, prostě podpis, že jo, logicky. A máme tady teda samozřejmě Stitche,
A já bych to teda viděl asi na to, že bychom teda šli na další atrakci. A to konkrétně, že bychom šli tady na vlastně jednu horskou dráhu, jo. Akorát nevím, jak se to teda jmenuje. Tady je teda nějaký Astro Orbiter. To asi nebude ono. Myslím si, že ono to bude asi nejspíš tady v té lokaci. Že se máme jako dostat do nějaký, jakoby vidíte sami, tam je nějaká osmnáctka. Tady Space Mountain, přesně tak, to je ta nejlepší horská dráha v Disneylandu, protože, kámo, prostě je to fakt super. Vím, že si pamatuju, že v tom Disneylandu to teda byl taky Space Mountain, ale tam to bylo předělaný právě do Star Wars atrakce, kde vlastně tam bylo, že jsme jako nějak jakoby zdrhali s X-Wingem nebo něco takového, kámo, ale vypadalo to prostě mega hustě, nečekal jsem nikdy nic takovýhleho. Takže pojďme se do toho vrhnout, jdeme na Space Mountain, evidentně asi ten originální a už jen to, že tady prostě procházíte a máte tady prostě jakoby různý jakoby tyhle ty hvězdy, tak to je taky mega hustý, to, kámo. To je tak luxusně zpracovaná mapa zase. Prošel jsem teda nějakých těma turnikatama a já teda asi nejspíš musím teda zase znova teda jakoby nějak jakoby si popovídat s těma lidma. By the way, máme teda dvě možnosti, můžeme jít na Alfu nebo na Omegu, takže já půjdu teda na Alfu v tuhle tu chvíli a jsem na to fakt zvědavej. Tamhle už nám teda krásně přijíždí naše, jak to říct, horská dráha? Ne, jakoby prostě to sedadlo, kam si můžeme sednout. A jedem, kámo, jedem, já teda sedím teda uprostřed, což mi teda nevadí vůbec, ale jsem na to fakt zvědavej, pojď, jdem na to, tohoto si pamatuju, wow, to je mega, tohle je fakt hustý ten efekt, my jdem hrozně pomalu by the way, jo, ale to je dobrý efekt, ok, musíme teda vyjet někam nahoru, tohle si pamatuju. Já vím, že nás to takhle vyjeli jsme takhle nahoru a pak se to zrychlilo jak sviň. Wow. OK, tamhle jsou teda nějaký astronauti, mi přijde jako kdyby jsme jako byli v tuhle chvíli už ve vesmíru. To je mega. Ty kráso. Podle mě za chviličku nás to vymrští, ale musíme prostě asi chvilku ještě počkat, nebo já nevím. Možná i ne. Co se děje? Jo, hele, že bychom? Jo, už jedem. Si se teda skoro nic nevidím. Nějaká hudba menší tam nějaká jako aspoň je, takže to je docela fajn. Jakoby ty horský dráhy tady nebudou asi tak dobře zpracovaný jako tamto, co bylo předtím. Ale vidíte sami, že jedeme prostě po nějaký určitý lokaci. A kolem nás lítají prostě různě jako hvězdičky a podobně a to je zase na jednu stranu taky docela fajn, takový jako zajímavý, ale není to tady tak dobře asi zpracovaný jako ten bas raketák, no, což je fakt škoda. Oh, co se děje, sakra, najednou mě to hodilo asi nejspíš do konce, myslím si, že už jsme asi nejspíš na konci, yes, jsme na konci. Fakt musím říct, že ten bas raketák byl lepší, byl to daleko lepší, takový, jak to říct, lépe zpracovaný. Fakt jako nebyly tady žádný efekty, vůbec nic, což mi přišlo, že bylo fakt jako hrozná škoda. Ale tak nevadí, co se dá dělat, jakoby, jako přece jenom všechno nemůže být úplně totálně luxusní, že jo. Oh, ten robot tady, nice. No, nicméně, vidím to teda na to, že bychom teda ještě koukli na nějaký další atrakce, wow. My jako kdybychom prostě dojeli na nějakou, jak to říct, na nějakou planetu, nebo já nevím, jak to popsat, tady další robot. Vypadá to pěkně. Vidím to na to, že bychom teda šli na další atrakci. Myslím si, že každá ta jednička, nebo jakoby různý ty, jako ty body, takže to jsou všechny možné jako různé atrakce. Takže bych to viděl asi na to, že bychom teda mohli jít ještě na 19, co je 19? Astro Orbiter. Takže to podle mě bude nějaká možnost, že můžeme tam nějak jako jezdit do kolečka, vůbec nevím. A mně se teda přiznám, že by to možná chtělo nějaký jídlo, protože v tuto chvíli teda jakoby já chodím hrozně pomalu, je to dost otravný. Můžeme si u vás něco koupit, ano, backpacky zase a vlastně nic víc, což je celkem škoda, že tady nejsou nějaký jakoby tematicky laděný právě do tohohle vesmíru věci, no, to nevadí. Ten Astro Orbiter je teda někde tady před náma a vypadá to, že to bude něco tady tohleto? Asi nejspíš? A do toho Astro Orbitru mám asi nejspíš vlézt tady tudy nějak, jo? Vypadá to, že tady jako takovýhle jsou jakoby schody nahoru, takže by to dávalo jako logiku, že to bude asi nejspíš někde tady nahoře, že jo? A nebo to je fakt jenom jako nějaká procházka? Já teď jako fakt nevím, kde se v tuto chvíli nacházím? No jsme tady u toho Astro Orbitru, takže možná to je ono? Já jako fakt teď nevím. Je tady Astro Orbiter, ok, lift B, ok, lift A, ok, počkej, takže to je nějaký jako port přímo. Zajímavý. To mě jako dostane jako výtahem někam, jo. Tak možná mě to dostane jako by na nějakého úplně, oh,
jinou lokaci. OK, jdeme interagovat s tímhletím a evidentně tady v tomto můžeme teďko jezdit, takhle kroužit kolem do kolečka a to by mohlo být velmi dobré. Takže pojďme se do toho posadit, vypadá to něco jako centrifuga, tak schválně. OK, a nahoru dolů prej můžu chodit, jasně, abychom teda tu raketku dávali vejš, jasně, takhle nahoru i dolů. Jo, tak to jsou jak labutě, kámo. To jsou jak labutě a já čekal, že to bude něco lepšího, vidíte sami, to jsou jak labutě. Jaj, a já jsem fakt jako doufal v to, že to bude něco lepšího. Nevadí, no. Co se dá dělat, ale i to samo o sobě, že můžete tady takhle prostě jezdit v takovýhle věci. To je fakt hustý. Jak je to naprogramovaný, vypadá to velmi dobře. A nejvtipnější je na tom to, že když chcete dát shift, jo, abyste vyskočili, tak vás to nepustí, to je hrozný. Ještě jak na to koukám, tak kousek od nás je nějaká atrakce, která je jakože tam, jako my můžeme jezdit snad na nějakých autíčkách, nebo já nevím, něco takového. To by mě celkem zajímalo, pojďme se na to ještě mrknout, já teda si hodím tady ten port zase dolů a uvidíme, co tam teda jako bude mít, jestli schválně fakt můžu jezdit těma autíčkama, ale bylo by dobrý, kdyby tam teda někdo jezdil se mnou, přece jenom jezdit si sám s autíčkama, to je takový trošku traplý, ne, nemyslíte? Ale jako samozřejmě ta mapa je dělaná pro víc hráčů, jo, takže pokud samozřejmě máte kámoše a chcete si prostě tu hru prostě s nima zajezdit, tak tady jenom zajezdit si s těma autíčkama i s těma vašimi kámošema, tak rozhodně doporučuju, jako vypadá to velmi dobře prostě. Ale jsme tady, tak schválně, co tady teda bude, pojďme tady dát pravý tlačítko Tomorrowland Speedway. Kámo, ty auta vypadají velmi dobře, takže pojďme se na to mrknout, jsem na to fakt zvědavej, jak to dopadne, jestli to nebude tak hrozný, nebo jako, no chápem se prostě, jo, uvidíme. Schválně, OK, jsem tady sám. Nikdo za mnou nejede, to je tak divný. Kámo, to je tak divný, proč mi tady nedalo prostě ta hra aspoň nějaký boty třeba tady, jako třeba prostě ráně, nebo i kdyby ty autíčka jezdily sami o sobě, tak by to bylo daleko lepší, než že tady jezdím sám, to je prostě hrozná škoda. Fakt je to hrozná škoda. No nevadí, já tady to teda dojedu, myslím se, že asi pokračovat dneska dál nebudem. Pokud byste chtěli pokračování, abych prošel i nějaký ostatní lokace, tak samozřejmě dejte like. A my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího pokračování nebo u něčeho jiného. Tak zatím, čus.